Ahoj všem, já vás po týdnu opět vítám u mého nového videa. Dneska bych se chtěla zaměřit na těhotenské oblečení. Chtěla bych vám tady dneska říct něco o tom, co vlastně v těhotenství nosím, do čeho se oblíkám a co teda mi vyhovuje a naopak třeba, co se mi nelíbí na těhotenském oblečení, který se dneska v českých obchodech prodává. Ještě než začneme, tak bych vám chtěla představit jednu věc, kterou mám potom teda do výbavy pro miminko. Ono to vlastně souvisí i s tím tématem těhotenských oblečení. A tím je tahle ta krásná přebalovací taška Thule, to značka Thule. Mají v několika barvách, já jsem teda zvolila černou, ale mají ještě v šedé, světle šedé, tmavě šedé, takové modré a červené. Je to teda taška, která je určená na kočárek, ale dá se nosit i jako běžná taška. Dá se nosit buď takhle hezky v ruce, jako nákupní taška. A pak tady vzadu jsou takové popruhy, které si můžete nastavit, pokud chcete i nosit na zádech tu tašku jako baťoch, tak si to můžete dát takto, jako to mám teď já tady udělaný. A nebo se dá i to přepnout tak, abyste to mohli nosit přes rameno. Mně se na té tašce strašně líbí, že je taková jednoduchá, elegantní, hodí se vlastně k mému stylu, protože mám ráda takový jako jednoduchý, čistý, minimalistický, elegantní styl, ne moc barev, vede u mě černá, bílá, šedá, takový opravdu jako jednoduchý barvy, v rozliče vzorů, tak maximálně takové nějaký proužky, co mám na sobě, nemám moc ráda takový jako strakatý věc, takže opravdu taková jako elegantní jednoduchost. A tahle ta taška to krásně splňuje. To znamená, že potom, když budete elegantně oblečené a třeba budete bez kočárku, jenom s miminkem v šátku a budete potřebovat nějakou tašku, tak je super, že tahle ta taška vám rozhodně neskazí váš elegantní outfit a budete vypadat krásně. Naopak právě jsem si hodně všimla, že dnešní obchody nabízí takové jako hodně barevné ty tašky přebalovací, nabízejí s různými jako motýlkama, obrázkama a tak, ale to mně se opravdu nelíbí, přijde mi to tak jako hrozně jako dětský, infantilní nebo nevím. Takže já chci i jako potom maminka budoucí vypadat tak nějak jako hezky a cítit se hezky. A tahle taška to určitě splní. Tak, co se týče nějaký funkčnosti té tašky, tak úplně vepředu je jedna kapsa na zip, kam si můžete dát třeba mobil, klíče nebo peněženku, prostě takový to nejnutější, co potřebujete mít hned po ruce. Z druhé strany je další taková taška, ta už teď, ta taška kapsa, která už teda není na zip a je takhle volná a v ní je přebalovací podložka, která je taková akorát velká, v klasické velikosti. Na té přebalovací podložce jsou ještě dvě takové další kapsičky, kam si můžete zhrát třeba plínky nebo něco. Takže určitě to se taky bude hodit, i když teda jsem slyšela, že spousta lidí nepoužívá tady tyhle ty přebalovací podložky, co teda většinou bývá součást těch tašek a že většinou nosí třeba svoje. A já si myslím, že proč zbytečně tahat milion věcí, když tam tohoto je, a myslím si, že to tu funkčnost úplně krásně splní. Tak, potom je tady taková ta hlavní velká taška, která je teda na zip, taška kapsa, která je na zip, pardon, a tam zase je několik kapes. Samozřejmě hlavně je tam ta velká kapsa, takhle se moc neuvidíte v tom videu, ale ta taška je dost hluboká, takže se tam hodně věcí vejde. A je tam další taška kapsa na zip, kam zase si můžete dát třeba klíče nebo něco, co chcete, aby bylo schované v té tašce, nechcete, aby to bylo třeba takhle víc přístupný. A pak tam je taková jako takový dvě síťované kapsičky, kam zase si můžete něco vložit, jsou už dost hluboké. A na každé té straně jsou ještě takové dvě kapsy na nějakou lahvičku s mlíčkem, s čajem, prostě co je potřeba. No a do té hlavní velké tašky se vám toho vejde opravdu hodně, tím jak je hluboká, tak se tam vejde oblečení, vejdou se tam plínky, nějaký prostě ručník, nevím, co prostě, já vlastně ještě ani nevím, co to miminko všechno potřebuje, ale věřím, že se tam toho vejde dost. Tak to je asi všechno o této tašce, co jsem vám chtěla ukázat. Ještě jsem ji teda neskoušela na kočárek, protože kočárek nemám,
A doufám teda, že bude pasovat na všechny kočárky. Holdiš, tak vyberu kočárek, na kterém bude tato tačka pasovat. Mám úplně tendence ji začít nosit už teď místo kabelky, protože se mi opravdu líbí ta jednoduchost, kterou vlastně nabízí. Tak. No a přes tu tašku, která je taková krásně elegantní, tak se dostaneme teda k tématu těhotenský oblečení. Já to nechci nějak moc natahovat, ale na úvod bych určitě chtěla zmínit to, že těhotenství je takový poměrně náročný období na psychiku ženy, protože vlastně, nebo u mě to tak je, protože se začíná měnit celé to tělo, roste na vlastně to bříško, zvětšují se prsa, samozřejmě se ukládá tuk tam, kde bychom to jako normálně nechtěli. Zkrátka to tělo se nám mění před očima, jinak funguje a může se stát, že nás to trošku jako rozladí psychicky. Já to tak třeba pociťuju, že opravdu mám občas takový jako stavy, že se opravdu nevím sama sobě, protože se vlastně jako nepoznávám v tom zrcadle. No a tak se snažím aspoň tím oblečením si nějak jako zvýšit tu sebedůvěru a cítí se trošku zase atraktivně. Pro mě je docela důležitý to, jak vypadám, to, jak se oblíkám. Musím se hlavně asi líbit sama sobě, ne okolí, a musím se sama dobře cítit ve svém vlastním těle. A to oblečení mi vlastně pomáhá k tomu, abych se takhle dobře cítila. U mě je to tak, možná to zní povrchně, ale jakmile mám na sebe něco, co mám pocit, že mi nesedí, nesluší, tak opravdu mě to dokáže zkazit náladu na celý den. No a takže myslím si, že se shodneme na tom, že každá maminka se chce cítit atraktivně a že to je docela náročný období z tohohle ohledu. No a proto tady by mělo být na trhu takové těhotenské oblečení, které té budoucí mamince dodá se tu sebedůvěru a tu atraktivitu. Bohužel mám takový pocit, že dnešní obchody běžný nenabízí úplně jako dostatečný ten sortiment těhotenského oblečení. Buď tam toho je hodně málo, což teda bývá hodně, že v těch obchodech máte třeba nějakou jednu malinkou část a máte tam pár těch oblečení. A hlavně to, co tam mají, tak je si myslím takový jako dost nevyhovující tomu, aby jsme se cítili opravdu jako hezky. Nikdy při tom pohledu na ty oblečení mám pocit, jak kdyby už jsme jako atraktivní ženy skončily a jak kdyby už jediná naše jako úloha v životě bylo opravdu dělat tu maminu pro to dítě a že jak kdyby už vlastně jsme nepotřebovali se cítit hezky a přitažlivě. Protože mám takový pocit, že všechny ty oblečení jsou takový jako hodně obyčejný, nemá to vůbec žádný nápad, originalitu. Je to strašně pytlovitý, je to takový opravdu jako maminovský v tom negativním slova smyslu. A přijde mi, že vládnou pruhy, puntíky a mašličky. A někdy jsem se setkala s tím, že třeba nějaké to oblečení má na sobě různý jako infantilní obrázky, motýlky, Mickey Mouse a nevím co všechno a to mně přijde prostě strašný. Takže já musím říct, že jsem trošku zklamaná z toho, co nabízejí naše obchody, ale na druhou stranu věřím, že ještě někde určitě je nějaký třeba e-shop nebo obchod, který má nějaký nápaditý, pěkný oblečení, který hezky sedí vlastně té mamince na tom těle. Já se ale zatím trošku bojím nakupovat na e-shopu, protože neznám pocity, jako co jí velikost. Musím si všechno vyzkoušet. Tím, jak se to tělo mění se ty proporce, tak já se teď netroufnu koupit oblečení z internetu, i když bych to mohla vrátit, ale je s tím zase jako problém zbytečně, nebo problém, prostě je to časově náročnější to vracet. Takže já se snažím zaměřovat jenom na úplně taky ty běžný, známý obchody v nákupních centrech a z toho nejsem zrovna moc jako nadšená. No, nicméně, ale není všem konec, nic není ztracený. Doporučuju, pokud jste teda těhotné a už teda potřebujete si koupit nějaké těhotenské oblečení, tak nezaměřujte se pouze na to těhotenské oblečení, ale koukněte se i do normálního sortimentu, protože často můžete narazit na oblečení, které vám padne, i když vám bude růst to břicho. Takhle právě mám třeba tyhle ty šaty,
které jsou, nejsou těhotenské, jsou to prostě běžné šaty pro netěhotný, ale jsou tak hezky střížený, že se mi tam krásně vejde to rostoucí bříško. Většinou je dobrý si dát pozor na to, aby nebyly až úplně jako, někam úplně až jako do basu, ale byly v podstatě se daly uvázat někde pod prsama, abyste měli pak volnou tu sukni a aby ta sukně byla dostatečně volná. Protože takhle jsem třeba zkoušela jedny šaty, košilový, taky podobný jako by styl, ale byly propnutý od zhora až dolů. Měly sice zdánlivě širokou sukni, ale když jsem to oblíkla, tak ta sukně vlastně nebyla taková hezky volná. Byla poměrně úzká a když by mi tam potom rostlo to břicho, tak už bych se třeba za měsíc znovu za dva do toho už prostě nevešla. Takhle ještě třeba mám kalhoty, džíny, které jsou něco mezi džínama a teplákama, ono se jim říká jogger. A jsou to zase takové jako hodně pohodlné džíny, které jsou v pas, mají nízký pas, takže jsou krásně pod pupíkem a jsou vlastně na gumu a na tkaníčku, takže se to dá krásně přizpůsobit i tomu vlastně pupíku, ale ono vám to dole vlastně už tolik neroste, takže krásně to přesto si zavážete a jsou jako pohodlné, takový streetový do města, takže a taky není to těhotenský druh oblečení, je to úplně běžný nabídce. No, nicméně pořídila jsem si i teda nějaký těhotenský kousky, hlavně teda šaty a jedny džíny, z toho důvodu, že já vlastně budu mít to největší břicho přes léto, červen, srpen, takže se mi už nechtělo nakupovat zimní oblečení i z toho důvodu, i z nějaké jako udržitelnosti, protože bych byla ráda, aby to oblečení, které teď nosím v těhotenství, tak abych pak ideálně mohla nosit i potom, až to břicho mít nebudu. Takže se snažím, i co se týče toho těhotenského oblečení, tak se snažím vybírat takový kousky, které jsou tak střížený, že i když to břicho tam nebudu, takže to nebude nějak špatně jako vypadat. Mám teda dvoje takové šaty, ale ty stály prostě asi 300 a jsou taky úplně jednoduchý, jenom přilíhavý, až někam jako dlouhý, jsou až pod kolena a ty teda mají jako na to břicho trošku, protože vy jste si všimli, takže všechny ty těhotenské oblečení mají volnější tu přední část, to je to břicho, aby se to mohlo přizpůsobit tomu pupíku. Tak to si myslím, že tyhle ty šaty asi už potom nosit nebudu moc, ale přece jenom nestály tolik peněz na to, aby mě to nějak jako hodně mrzelo, když tak to pak třeba prodám nebo to někomu dám nějaké těhotné. A pořídila jsem si ale třeba šaty, jsou to teda pundíkatý, ale naštěstí tyhle ty jsou takový jako, mají takový jako romantický look, takže jsou hezké, i když jsou pundíkatý, jinak na pundíky moc nejsem. A jsou vlastně taky takové podobně střížené, mají teda takovou jako jemňonkou látku, budou strašně příjemný na léto. Jsou propínací teda od zhora až dolů, ale jsou hodně volné vlastně přes tu sukni. Takže zase to přizpůsobí tomu pupíku, pod prsama zase taková kanička, která se stáhne, aby to udělalo hezkou siluetu. A vím, že tyhle ty šaty budu moc určitě nosit i až těhotná nebudu. Jinak co se týče teda džínů, kraťasů přímo teda pro těhotný, tak asi jste si všimli, že všechny tyhle ty džíny a kraťasy mají takovou tu vlastně všitou látku až vlastně pod prsa. Mně, já tady jsem si koupila jedny ty džíny, to bylo právě v tom období, kdy ještě byla zima, takže jsem si říkala, musím nějaký si prostě pořídit a moje džíny už mi nebyly, už mě hrozně tlačily, bylo to nepříjemné. Tak jsem si koupila tyhle ty a musím říct, že mi to vůbec nevyhovuje, protože mě v té látce strašný vedro, jak je taková jako docela silná nebo bývá silná, tak je mi v ní hrozný vedro a ještě pod ním jako svědí ta kůže, takže to mě opravdu nevyhovuje a přemýšlím, jak to třeba budu dělat potom v létě s kraťasama, jestli si vůbec mám třeba takhle nějaký pořizovat, že oni zase mají tu šitou látku a já si dokážu představit, v těch 40 stupních to třeba budou, jako jak v tom budu prostě existovat. Takže já si spíš asi zase se podívám do běžného sortimentu pro netěhotný a zkusím si tam vybrat nějaký, který budou nízký pas a budou třeba na gumičku, na gumu, abych je mohla si různě povolit po toho, jak potřebuji. No, to je asi k oblečení všechno, já toho zatím moc nemám. Plánuji ještě určitě nakoupit nějaký spíš šaty, protože v tom je vlastně nejlíp. A i zároveň ty šaty jsou takový ženský. No, ale jinak vlastně to je asi všechno, co se týče toho oblečení, možná ještě podprsenky samozřejmě, ale tam není moc co, koupila jsem si úplně běžnou podprsenku, akorát větší velikost, ale jako na tom asi není moc co rozebírat, žádný ještě kojící podprsenky a tady ty věci zatím nepořizuju, to ještě přijde časem, takže to se třeba s vámi zase o to podělím, až tohle to přijde. Zmínila bych ale ještě jednu takovou věc, když jsme u té krásy,
a uzdobení, tak piercing v pupíku. To je takový hodně diskutovaný téma na internetu, kde se to hodně rozebírá právě z toho pohledu, jestli náhodou to není škodlivý pro plod. Opravdu se nemusíte bát, že ten piercing v pupíku, pokud ho některá máte, takže by to nějakým způsobem mělo vliv na vývoj toho plodu. To je opravdu nesmysl, je to vyvrácení i gynekologama. Já sama ani si nemůžu představit, jak by to mohlo ovlivňovat ten plod, vůbec nechápu, kde vůbec tady ta myšlenka vznikla, takže toho bych se fakt nebála. Nicméně, ale kdo máte piercing v pupíku, tak spíš bych si dala pozor na to, až to břicho začne růst, tak aby ta kůže kolem nezarudla, aby třeba nezačalo to hnisa nebo nějak vás to tam bolet, pálit, svědět a tak. V tom případě bych určitě ten piercing vyndala. Ono se doporučuje, nebo říká se, že v pohodě to nosí tak těch 5 až 6 měsíců, ale strašně záleží i na tom, jaký máte pupík. Já mám třeba hodně jako hluboký, a ta kůže se mi vůbec nenapíná kolem toho pupíku zatím a myslím si, že ani nebude, protože mám ten pupík takovej, že vidím, že to je prostě krásně volný a že i když mi to břicho bude růst, tak si myslím, že to bude v pohodě. Takže myslím si, že to vydržím až do toho porodu s tím piercingem, ale pokud některá má třeba jiný tvar, jinou hlavu pupíku a cítíte, že už vám to zase ta kůže se napíná, je to nepříjemné, tak bych určitě nic nečekala a vyndala bych to. Jinak teda pokud třeba se necítíte úplně dobře s tím piercingem, co máte, ale zároveň úplně jako nechcete ho vyndat, že se bojíte, aby vám to nezarostlo, tak jsou ještě dvě možnosti. První je, co se používá, je taková jako nylonová šňůrka, kterou si tam dáte do té dírky a vlastně ona vám nezaroste. A potom vlastně se tam ten piercing zase zpátky vrátíte, až porodíte. A nebo pak existuje ještě piercing z lékařského bioplastu, je to vlastně jako silikonový šperk, který se krásně přizpůsobí růstu toho břicha a je to vlastně určený právě protihotný. Vím, že tenkrát to nosila moje teta, vlastně spokojená a vydržela to prostě až do toho porodu a pak to asi vyměnila za nějaký hezčí šperk, nevím. Takže určitě toho bych se nebála, určitě žádný vardy toho miminka to nezpůsobuje, jediný co, tak může vám to začít dělat neplechu, ale v tom případě ho prostě vyndejte. Určitě se samozřejmě doporučuje si dělat piercing, nechat si ho píchat v době, kdy jste těhotní. Pokud nemáte piercing a chtěli byste ho, tak těhotenství není ta nejhodnější doba, protože se to může hůř hojit, může to víc hnisat, můžete mít alergickou reakci, takže to určitě nedoporučuji. Tak jo, to je asi všechno, co jsem dneska vám chtěla říct. Já doufám, že jste si to užili a já se na vás budu těšit zase za týden. Mějte se krásně.